Dobrý den, dámy a pánové, už v neděli nastoupí v této sezóně poprvé od 15.00 na domácí půdě tepliští hráči proti Sigmě Olomouc. My jsme k tomuto zápasu vyspovídali trenéra Zdeňka Šťastného, záložníka Admira Lievakoviče a také obránce Tomáše Vondráška, který se v zápasem v Hradci vrátil po dlouhém zranění zpět do hry. Tak vraťme se ještě k zápasu v Hradci Králové. Vy jste musel nasadit dorostence Michala Lichtnera kvůli marotce. To byl poměrně odvážný tah. Tak odvážný možná byl. Musím říct, že nás tomu donutili okolnosti, ale ve finále se ukázalo, že on patřil k nejlepším hráčům. Samozřejmě ten svůj debut zvládnul výborně, hrál sebevědomě, takže s jeho výkonem jsem maximálně spokojený. Je na něm znát, že ho prověřili třeba ty reprezentační zápasy, které měl předtím na kontě, protože vlastně on minulý týden v pondělí se vrátil z kvalifikace 19. Tak určitě jednak. To jsou cenné zkušenosti a hlavně má něco v sobě, takový potřebný klid a sebevědomí, takže to samozřejmě je hrozně, hrozně důležitý, že v tomhletom věku někdy ty kluci hrajou bez zábran, ale on je přemýšlivý typ, takže určitě mu pomohlo starty za národní mužstvo. Zmínili jsme zdravotní problémy, které tým provázely. Jak je na tom tým nyní tedy? Tak samozřejmě Matula zůstal na marotce, bohužel, nicméně to ostatní se dává dohromady. Nevím ještě úplně přesně s Jindráčkem, tam jestli bude do neděle připraven nebo ne, ale jinak se ti hráči Chovanec a další se vrátili. Čeká vás Sigma Olomouc, ta je teď v pořádném laufu. Tak v laufu je, to je pravda, že je rozjetá, vyhrál zápasy jak na Spartě, tak v Boleslavi a domácí zápasy. Na druhou stranu si myslím, že jsme jeli do Hradce trošku v takové euforii, mysleli jsme si, že ten zápas bude vypadat jinak. Možná to nebylo úplně přesně tak, jak jsem řekl, že by mužstvo nebojovalo, prostě nehrálo tak, jak jsme v Hradci hrát měli, nebo měli jsme hrát agresivněji, hrát úplně trošku něco jiného, než čím jsme se tam prezentovali, hlavně v první půli. Samozřejmě ve druhé bylo pozdě. Proč o tom mluvím, tak ze široka chci říct, jestli hrajete v Hradci nebo s Olomoucí. Samozřejmě Olomouc má formu, máme k ní velký respekt, na druhou stranu v téhle lize se dá porazit kdokoliv. A spíš než na to, co bude hrát Olomouc, teďka chci dbát na to, aby hráči podali stejný výkon jako s hlavou ve druhé půli. Protože i divák, který přijde na zápas, tak samozřejmě pokud vidí, že hráči se vydají ze všeho, že hráči odpracují 90 minut, tak potom je schopen cokoliv odpustit. Ale pokud vidí to, co jsme předvedli v Hradci v první půli, tak asi neodpustí nikdo nic. Čím to bylo, že hráči tedy k tomu zápasu přistoupili takhle a ne jako v tom zápase s hlavou? Je to věc, nad kterou pátrám, kterou se snažím zjistit, protože ze všech stran se mi dostává do uší jedno jediné, a to je to, že se to tady opakuje, že to tady není ani na podzim poprvé venku a za poslední léta. Navíc jsem měl spoustu možností se pobavit s Petrem Radou, tamhle s Lukášem jsem samozřejmě v kontaktu pořád, takže vím z té poslední doby, že se to opakuje. Určitý obrázek si dělám, proč to tak je. No a jsou tady naprosto dvě jasné možnosti. Buď to s tím skončíme, protože z mého pohledu je to určité uspokojení hráčů, možná pohodlnost. Určitě to nebylo to, že by nechtěli vyhrát v Hradci, ale my chceme vyhrát fotbalovostí, aby nás to moc nebolelo, nechceme podstupovat souboje. A dneska ten fotbal, bohužel, ať se nám to líbí nebo ne, se posunul někam jinam, to znamená, buď to se přizpůsobíme, no a nebo budeme muset část těch hráčů vyměnit. Jiná cesta není. Tak, čeká vás v neděli zápas se Sigmou Olomouc, to je teď v pořádném laufu. No tak, jak oni hrají dobře, my jsme na tom špatně, tak prostě musíme udělat všechno pro to, aby jsme to zlomili a prostě tady zůstali ty body. No. S čím myslíš, že přijede Sigma? Ta hraje velice ofenzivní zápasy poslední dobou. Tak myslím si, že oni nebudou měnit nic v tom, jak hrají, že prostě budou pokračovat v tom, ale my musíme zabránit tomu, aby tady nás porazili. Myslím, že bude potřeba se nějak speciálně připravovat na Michala Ordoše, který hraje ve výborné formě? Jako my se prostě musíme připravit celkově jako manšaft, aby jsme ten zápas zvládli, nekoukat tam na nějaký jednotlivce, jako a prostě musíme to odbojovat.
Přesto, ale tebe asi s Ordošem čeká nejvíc soubojů, protože on hraje na pozici pod hrotem, takže to bude asi vycházet na tu tvoji pozici. On je hodně nepříjemný hráč. Jako je to hodně nepříjemný hráč, ale jak jsem říkal předtím, prostě kdokoliv tam bude blízko u něj, udělá všechno pro to, aby ho zastavil. Jako tam není jenom Ordoš, tam je hodně hráčů kvalitní. Nutně potřebujete 3 body a asi se také omluvit fanouškům za ty nepovedené výkony. Tak určitě pro nás musíme furt vyhrávat, prostě víme, kde se pohybujeme na té tabulce, je to prostě jako strašný, ale doufám a musíme to zvládnout, aby jsme se zvedli, posunuli na té tabulce. Tak v zápase s Hradcem Králové si nastoupil po hodně dlouhé době, konečně je to zranění v pořádku. Tak já doufám, že jo, že už mi to pustilo a že už se budu soustředit jenom na výkony, i když v tom Hradci první počas z mojí strany vůbec nebyl dobrý, ale druhou půli už myslím, že jsem se do toho trošičku dostal, ale určitě je pořád co zlepšovat a hlavně musíme zabrat jako tým. Ono se to zranění ti několikrát vrátilo. Je to pravda, vrátilo se mi to, už jsem si myslel, že to bude dobrý, ale po nějakých trénincích prostě mi to znova chytlo a bolo, že mi to nepustilo do zápasu, takže doufám, že už mi to bude držet teď. Nemáš tedy ještě třeba v podvědomě v hlavě, že by se to třeba mohlo ještě znovu vrátit, nešetříš se tak trošku? Ne, teďka už ne, to bych si ani nedovolil jít do zápasu, abych nebyl 100% připravený, takže tohle to nehrozí. Teď vás čeká už v neděli zápas se Sigmou Olomouc, ta je v pořádném laufu. To je, ale abych řekl pravdu, tak nás to teď tohleto nemůže ani zajímat, protože jsme se dostali do takové situace, že prostě musíme zvládnout každý zápas a každý zápas na 3 body a to bude pro nás důležitý i v tomhle zápase a hlavně se musíme omluvit i za ty výkony trošku fanouškům, takže potřebujeme zabrat a aby jsme jim tady ukázali, že ten fotbal jsme hrát nezapomněli.